What are you doing now? Climbing. And it's hard. Will you? Fine. Let me know when you get to the top. Zajímavé se to vyvíjí, ten příběh teda. No a tady komentář. Ahoj, chci se zeptat. Dneska projíždím streamy a ptám se, doporučil bys mi tuhle hru? Já si myslím, že jako jo. Jako my se v týře teda hrajeme ji teda asi teď už je to asi 8 hodin, ne? Když to počítáme. Myslím, že jsme se ještě moc daleko nedostali, protože jsme hodili na hraní, jo. Takže rozhodně to bude mít jako dlouhý progres. Jako zatím nás to baví, fanoušci tady jsou. Nevím, no. Ale uvidíš, možná bychom ti řekneme, až budeme ještě chvilku hrát, no. Nejlepší je prostě na konci to zhodnotit, že? Ale... No, abych to zhodnotil v neděli. Zatím to hodnotím kladně. Ty kam teďka tady mám vylézt. Aha. Až tak, jo, ty já ani nevím. Ona fakt šplhají skoro všude oni teďka. Oni se chytnou vůbec čokoliv. Ano, ano. Tam ani, protože to tak udělí, tak ani není poznat, že tam je čeho se chytí. Hmm. Fakt jako brutální, ty jo. I'm going back in. To jsem nechtěl. I took a DNA sample from Aya. Jsou ty papíry další, jak jsi. Nejlepší TV seriál na trhu. Aha. The more risks we take, the worse things could go for us. Může to dopadnout. It's my dream on the line here. Let me do this my way. Kam teď? Jo, tady těma pavučinama, pecka. Ty pavučiny, jak to úplně... No. No, to bylo 60 Eček, jakože je to celkem drahé. Je to fakt drahé, ale to stojí za to, je to promakané, že jo? A tady skočím, poskočím tam, jo? Jo, to je jako hodně dlouhá teda. Nevím, jestli za ten víkend to dohrám teda, to by tak chtělo týden. To jo. Jo, a jsme zpátky, dobré. Jsme vlastně vrchem jsme tam vylezli, tyjo. No tak kdyby obešli. Dobré, jsme zpátky tady. Adding Aya's DNA to the chamber. Jo, dala tam DNAčko. Týpek to našel za 50, tož my to máme oficiálně ze Steamu, že jo, takže. Layla, something else you should know. Since you're mixing gene sequences in an uncontrolled manner, the transition between memories will likely be unpredictable. Aha, na to trošku pomíkala. I'm comfortable with unpredictability. Yeah, no. Well, I'm worried. No, míká ty DNAčka, víš? Sakra, toto je nějaký paklil. To budeme rázit za nějakýho rybodraka, ne, tyjo? Tyjo, tak to jsou zvědavý, jdeme na to. Vracíme se do animu. Jdeme zpátky, tak to jsou zvědavý, co to udělá teďka. To nějak by mobil určitě. Já tu už tady žeru bramburky. Takže v klidu. A měli být neostřejší. Diablo. Diablo hot. A jsou? A to chtělo by to ještě trošku. No jo, no. Já jsem zvyklý na inčí. Moruga, škorpiona, takové to, takže... Aha. Dívej se, jak se to úplně vete. Mě přeskakuje ty vzpomínky. Fajn, fajn. Co se to srovná? U toho míchaní DNAče se nedivím. Co teďka dělá? Aha, jak se tím... Bude mě další nějakou zkušenost teďka. Aha. Nějakého obchodníka, jakýsi velblou tam bude jezdit. A dívej, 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 dívej. Už jsou zase hotový. A ten hudak jsem mu nedal. What if he was not the last? Of course he was. Ty jo, tak je odvážný. They are all dead. Justice. A jsou celkem špinavý, co se tam vyválali ve všem, ale jim to je jedno, no. Možná na sobě byli hadry, aby to vypadá čistší, víš co. Na takovém výhledu si to rozdat, jo. Aha, to zase. Where will I find this man who knows so much? He is with Cleopatra. But find his man first near the hippodrome. Co? Cleopatra, Cleopatra. Hey! No jo, jak v americkém filmu. To bylo jasný. I'll tell Thanos that Gennadios is dead and meet you later. No, to je pěkná čvárečka, no, chlapec, chlapec na to má. Enjoy the hippodrome. Užij si hippodrome, ale aby se na závody pokračilo. Jo. Takže najdi
Počkej, já se tady přečtu úkoly. Kde to mám? Egyptský Magi. Egyptský. Ty, kde to byl ten hypo? Hypo něco? No, ale můžeme jít na ten hlavní. Egyptský Magi, co to je? To jsi dělal? Tam je nově. To možná bude něco. Dobrý, 900 zkušeností obměna. A je to jako hlavní úkol, takže to bys nemohli zvládnout. A je to 76 metrů. Můžeme se tam když tak portnout? Kůž. Hrál chvíli a Tomas, tak mě se popletl trošku tlačítka. Jo, ono to je tady až. Tady. Staré časy, egyptský menžel. No, nicméně vezmeme si našeho žigulíka. Pískneme na něho. Je co s ním zudělá? Na něho nemůžu zapískat. No, to je nerostupný oblasti. A ježišmarja se nedojede. Skoč. Dobré, tam budu jít dřív pěšky, než on dojede. Jo, už je tady. Pecka, jdem. Tak si koupíme toho koně, to by mohlo být dobrý. Mohlo frčet rychle. Tak. A tady je to pěkné. Toto jsme v té Alexandrii, že? No. Tady kolem toto svalilo. To vím. Dáme ještě ten autoraj. Autonavigaci. Posádka Akra, teďka jsou nějakém... Ježišmarja, tady jsem asi neměl jít. Tady jsou pěkně prdeli. Tady jsem v nějakém nepřátelském území. Dobré, tady už je to dobré. Já jsem to projel asi blbě. Nevadí, dostaneme se tam. Takže super. To je nějaká brána nebo něco, kdybych to mohl projet. Jo, tady asi. Sorry, brácho. Jo. Kde je Swinga? Jestli se nepletu, jestli to říkám dobře, to bylo i GTAčka, jestli si pamatujete. No, tam byla jen taková malá sapka. Aha. Tak, za chvilku jsme tam, jde to celkem pomalu. Kdyby to přijde tady bůzek na lodi, to bylo super. Nevadí. Jsi moc blízko, přivoj. Aha, OK. Přivoláme si senu. Tak, pracuje, někdo tady pracuje. Jo, už jsem na vás najdí a po hodinu spojku poblíží. Jo, to bude on. OK, jdeme zpátky. A tak, za 100 metrů, musím se setkat s někým. Tak, tady už necháme. Necháme svůj dopravní prostředek. A promluvíme se. I'm back. Aya sent me to speak to Apollodorus. I'm sure you can appreciate that my master takes precautions concerning those he meets. I have a question only he can answer. I will tell him you seek his counsel and that Aya recommends you. Wait for tonight. If he sees fit to meet you, you'll be found near the lighthouse. Počkej na večer a u Majáku se budeme muset setkat. Until then, to samo? The Hippodrome's commemorating one of its greatest racers. Plenty of drinking and festivities, along with the races themselves, of course, if that appeals. To si, bababa, přijdeme pouze v noci, OK. A ten maják? Který to bude maják? Ale zpěda tu noc. Tak. Teďka rozjímá. Jo. A máme tady noc, toto je super schopnost. Tak, teďka někde na majáku. Na kterém, tyjo? Mrknu do mapy. Mapa a maják nějaký, tyjo. Je to celkem zmatený. Kdyby měl být nějaký maják, to je co? Egyptský Magi. Je to ono? Ten maják? Je to on? Asi jo, člověče, to by mohlo být. Označil jsem si to? Neoznačil. Ne, ale je to tam, dobré. Vezmeme si tady koně, ten bude rychlejší, to bude rychlovka. A rovnou si tam můžeme odemknout tu lokaci zase, že se to podívá kolem sebe a můžeme tam mít rychlé cestování, takže paráda. Tak, za chvilku jsme tam, ještě půl kiláku, něco hoří. Je to na tom majáku něco hořilo? Aha, fakt že jo, tyjo, to bude ten maják, tam bude ten Magi.
ten Apollodorus, tyjo, to jsou názvy, to je šílené vyslovit, řekni Apollodorus. Apollodorus. No dobrý, tak to totiž šlo. Objevuješ nové místo, Canopus, řekni Canopus. Canopus. Dobré, zatím dobrý. Mohl být Egypťan, člověče. No nevím, ale ta síla, to sečte pěkně pořád. Co je tady tohle na samé? Ježíš, tady chrapou lidi. Já jsem si myslel, že jsou to krokodýly zase. Panečku. Ty jsi tak lidi s krokodýlama. Oh, tady osel, viděl jsi to ještě? Ne. Tak to jo, tak to se s ním právě. Aha, tak ten jenom vozí něco. Hezky. Když ho mrdnu přes hlavu, dostanu z něho nějakou kůži supravu. Aha, tak už nic. Oslí kůži bys dostal. Apollodorus. Apollodorus. You there! Are you here to kill me or to be my friend? Friend. Bajk of Siwa. Ah, then your help, please. Tomu zase něco stalo. You are Aya's Magi, huh? Any other survivors? Only Damastis. They took him prisoner. And the scroll? What of the scroll? Damastis had it. That ass Damastis should have destroyed it. Cleopatra owes you much. Can you get to a healer by yourself? Well, boss, I've killed Eudorus. Well done. He was the snake, yes? Man to man, Bayek, there is much you have yet to understand. Man to man, I need an answer. No, I must take the measure of you first. Rescue Damastis and recover the scroll. And then I will know if you're the man that I claimed you to be. Dobrý, dobrý. Jdeme dál. Co se stalo to, co tobě? Koukám na jiný monitor, říkám, protože to ještě nedělal. Přivolej senu. Takže najdi Damasta v kanadském přístavu a zachraň ho. OK. Přivoláme si senu. Jo. To bude ten přístav určitě. Všechno to tam speednem. Až tam budu najít cíl. Toto brání. Počkej, tady doprava, nějaká. Doprava ti to ukazovalo, doprava. Ne, pod sebe, tady. Ne, to je to na tý lodi určitě. Jseš přímo nad ním. Tady to někde, jo tady je! Ty jseš nad ním, to je ty jseš nad ním, proto ti to nejde označit. Jasný, já se musím stočit. Máš tak leci tam nebo co? Letí, no jasný, co byl nalezen, pecka, jdeme zpátky. To je pravděpodobnost ne, když hledáš něco, co nevíš, kde je, a je to přímo pod tebou. Tak, valíme. Tady máme náš člun takový, turbo boss. S nitrem. To má zpátečku. Jasný, to má všechno, mají blinkry. Teď to byl člun, jak má tu zpátečku. Díky na to, díky na to, jak to slyští. A to bude dobrý večer. To už loď nebudu asi potřebovat, takže vypadnu z toho. A skočím do vody. Hey, you! Oh, ježišmarja, oni jsou tam. Jsem neviděl, že jsou na té lodi, tyjo. To vypadá už, jak nám prosvítá to měsíční světlo do té vody. Doufám, že to někdo... Tyjo, je tady nahoře. No, ale on tě nevidí, jsi pod vodou. Jasně. Může jak stáhnout? Vlez za tu římsu a měl bys ho přetáhnout do té vody. Jako don't jsi forget šlo. About me! Počkej, ale celkem jakože... Mě mohl popojit, veď? Já ho asi obejdu ze zadu, to bude lepší. Já nevím, kde všude jsou, víš? Tak, proč? Jak jsou otočky? Já než budeš mu protože to ještě by to mělo proskénovat, myslím tu mapu. No jo, držet, kudy nějaké. Aha, on zase odešel, tyjo. Parchan tohle to. Já toho to potřebuji zrušit, to je 12. Je tam jeden nebo dva sakra, jeden. Ježiš, ne, tady ještě další, tyjo. Už tam vidím. Ale jak to jenom mám označeného? Se potřebuji nějak dostat bokem k tomu. Teď potřeba, aby ten týpek došel za mnou. Sej mu do hlavy. Myslíš, že to pomože? Když si nám ten luk balení, který je ten... To je rychlost střelby. A který potřebuji? Který potřebuji střelit? Úroveň 10 plus 14. Ne, toto by měl být volný. To je tam těžký. On má zase přilbu, to asi nepůjde prostřed.
Já bych mohl sejmo lidně tohoto. A oh, tak jsem uspal, dobrý. Taky dobrý. Ale to je dobrý nápad. No jo, tak je všechny uspíš a prostě ho osvobodíš. Sejmi ho, taky. Ty vole. Jsem zrásilní, sakra. A to jsme měli taktiku uspat všechny. Jo, nebo aspoň kdyby nás neviděl. Nebo to by to chtělo takovou trošku spavací flétku, ne? My jsme zahráli. Okej. A spali. Jo, proč? Proč jdeš nahoru? Podelkni to, to můžeš i během konfliktu. Já vím. To je dobrý, minule to bylo, když byl konflikt, že to než nenašli internet. Jo, zapalit, můžu zapalit? Já určitě jo. Já jsem to po něm, jo, už to hoří. Jo, mají než to pochodí, no. Au. Šulku, zdůlku. Ale ty jsi zapal si to. Ježiši Kriste! On hoří! Chci ho vytáhnout. Ty vole, to přežije. To ještě přestalo hořet, ty jo. Jak to, že se nemůžu bránit? Čím se bráníš? Altem. Čeku, držím teďka. No, ale ono to nějak právě někdy, asi si musí dokoupit nějakou zkušenost, že ono to možná ty vyšší levely nepacha. To zmačklo, ale tak celkem... Nemáš ho zaměřený kolečkem, protože no, to jde. Ale, jo, aha. Ty ho musí mít zaměřený kolečkem. Dobrý, no, stejně. Pak neví, komu se brání, víš. Stejně, uděláme to trošku jinak, uděláme to trošku takticky. A budeme fakt ten stealth, radši to uspíme, ale my teď už nemáme šipky, ty asi. To je celkem blbý, ale. Jo. Tak znovu. Kde to jsme? Je mi na druhé straně tady, ty jo. To je trošku šílený, ale. To nevadí, to už je odplavat. Tak teď jsem se lekl. Na čem mám uspávací šipky? A máme jednu. Máme jednu. No to je aspoň něco. Tak, a jak to vezmem? Já si je ještě označím. Já to proletím první, označím si všechny, co tu jsou. A ta taktika předtím byla dobrá, jenom ty šipky, no. No, co je tam to dobrá? Ne, kdyby jsi uspal toho, to jsi uspal předtím a na toho týka, kdyby jsi ho nezabíl, protože na tebe nekoukal. Začalo otevřít tutu. To je fakt, no, to je fakt. Tady další brání, tady 12, to už máme, to taky máme označeného. No už by to měl čekat, se zrovna přesune. A tady je ještě jeden, tyjo, jsem se vůbec nevšiml. Kolik jich je tu strašně moc. Tento no. Stop you! I should not be seen in this area. A jak kdyby nám po mně řvali, že, tyjo? Aha. Teď už tě vidí. Dobrý, buď tam křoví, když po tebe přijde, nebo F-tom zabiješ. Jsem v křoví? Nebo... Jo, jsi? Počkej, až přijde. Ale tam ten nebyl se mě dívá. Ne, on jde za tebou, a to až to se mě. Až bude u tebe. Písně na něj. Čím? Vejčka. F-ko, F-ko, sejmi ho, F-ko, F-ko. Ček mačka. Ale super. Že mi to tam neukázalo, víš, jsem myslel, že to ukáže. Já jsem taky myslel, ale se už to přestává, jak jsme vyšší úrovně, víš. Ten to šel chrápat, výborně. Do prdele, tady další, já jsem. Nechceš fakt jít okolo? Počkej, já, on zase přijde. On zase přijde, neboj. Tak zapískej. Ty prase. Ale jak to obešel, ta taktika vyplavat tý lodě nebyla vůbec špatná. Já vím, no, ale chci sejmo tady ještě toho 11, protože nám tady nepřekáží potom. OK, takhle jdeme na to teda. Normálně jsi dovolí, ono dlouho vydrží dejchat, potopíš se ti se třeba se ještě uvidět. Tak jo, jdeme znovu. Tak já jsem zase ty šípy, uspávací. Tak. Kurňa, teď jsem se lekl, jak ta červená... Je to červená a ono to vpětlo, jenom, že to je zakázaná oblast. No, to jsem se celkem lekl. To je on, že? Jo. No, to jednou se uspal, to druhé tam stojí a čumí. I have to sleep in my own building here. Bacha, kdo by tě mohl vidět? A jak možná, když se až chceš rozluvit, nebo tam mé, tam dojde otevřit to. Mé aférovku. Fakt? Mé, nedojde tam otevřit to. Vidíš to? Já se bym, že se... Oni jsou otočený, neotočí se, běž tam otevřit to. Get me out of here! Ty vole, pryč. Skoč do vody, dělej. Ne, no, tečku, dobře. Najdi. Ty jsi ho teďka propustil, ty jsi rozvázal to, že jo? Ano. Dobro, ježi, já musím ještě dobezpečit, jo.
No, tak to ty jsem to čekal, to je pravda, ale... Ty jasně, oni ho mlátí! Oni ho mlátí. Tak to bylo, že bychom byli z druhé strany a řekli mu, ať za náma přijde, víš. A proč nedojde? Že jsem tady v lodi. No to, ty vole, tam se toho sobě jak směl. Ale on do lodi asi jako nepůjde, víš. Ty vole, tady budu se sobě tady. Ty brzečku. Nás to nám bude pomáhat, nebo no. Kolečkem si za mě. Tak. Ale aspoň nebudou všichni po tobě. Dobře se kryje, tyjo. Musíš ho výšak, urudlat. Tak to jsem to dělal já. Prostě bum bum bum, čána čána šanci. Ty vole, ale kde se mi dává celý ten sodu? Ten je dobrý. Máš ten level. A teďka mačkám alt, ty vole, a nic. Ty musíš držet. A... Víš, že tam šli, hele, jasně, uděláme to příště, a tam byly šípy, a tam možná to doplňuje i ta vlastní šípky, ne? Je to možné. Jsi tam nabral ty náboje a uspal je. Je to fakt možné. A ve spánku je prostě sejmu. To je proti 12, kam teďka máme problém, nemám nějaké zkušenosti nebo dovednosti no, další. No, máme neutracený, vrtně na to. Protože je to celkem jako hard, já bych... Schopnosti... Máme tři body, ty jo, no, to něco dáme, nějaký váleční, no, nebo... No, že ho, viď? Co umí tohleto? Můžeš používat druhou kontaktní zbraň mezi kontaktní zbraní přepínáš stiskem E. To nevím. Asi ne. Silný úder, už se hodilo, ne? Přidržením Alt, toto svůj silný úder nabít. Plněl by tým údem, kromě žvolky ještě, jo, to by šlo. No, jdem. Co je tohle? Agresivní orel? No. Jo, že můžem napadnout orlem, jo. Hustý. Jo, ono... Odláká pozornost. Aha. No. Necháme na příště. Já jsem uvolnila i pravá větev. Máme dva šťovat vlastní body. Jo, ale to by bylo dobré. Co to je? Dvojstřed, můžeš používat druhý luk. Mezi luky přepínáš. Jo, to dej, to je dobrá to věcička. To je to, jo. To se bude hodit. Znovu získání šípů, no. No. Bylo by to dobré, ale to... Ano, jenom jeden bod, to bylo vylepšení dravčí, jo. Podržení za to může ovládat dravčí šíp ve vzduchu, tyjo, to není špatný. Husky. To je hrubé. To je hustý. To je fakt hrubé. Vylepšený lovecký, když podržíš, vidíš, co třeba navíc prorazí i štít. Berem. Nemáme. Ušetříme si ten jeden a budeme prorazit šípy. Nemáme dovednosti. No já vím, ušetříme si tu jednu. Koupíme to. Asi jo. Co je tohle únos, to jsem viděl, ozbrojen. No, tak dobrý, necháme to zatím tak. A teda pojďme si někde doplnit ty šípy. Já se podívám naším orlem, které někde nejsou poblíž šípy. Tak, a oni byli někde tady, si myslím. Aha, ne, to nejsou oni. Tam jsou, tady. Tam by zase mohli proplížit. To by šlo. No. Oni jsou tady. Takže jo. Jo. To zkusíme. Já jsem tam myslel, že by to k ní mohlo jít, no. No a kdyby jsme všechny teoreticky uspali... To bych to zabít. Ono teoreticky by si mohl vždycky dobít náboje, že jo? Právě, to je ono. Takže už to máme zase promakaný, zase 5 minut jsme tady spekulovali. Ale vymysleli jsme to. Tak snad náš výmysl bude fungovat. Takže zase zezadu. Odblokujeme. A zpátky tady na loď. A tady ještě potom poklad, po něm se můžeme taky pojášet, si budou chrápat. Taky by mohli chodit spát, viď? Jsou to stráže. No jo, tam ty levely dvojky, teď tam všichni chrápali, těch starých, co tam přišel. Když tohoto uspím, bude to dobrý nápad. Hele, problížíš se těm šipkám i bez nevím, toho uspání. Nevím. Tak ho uspí ho na poslední chvíli, až co nevidí. Já myslím, že to dáš. Ty vole. Tě vidí. Nikdo jiný tě viděl. Aha. A tam někdo prochází. Kam mám jít? Mám jít dolů do vody? Ne, buď za tím sloupem. Ty vole, už mě vidí. Co jsi, kde se tu vzal, ty vole? Nevadí, ty můžeš jakoby zdrhnout. A vrátit se, že? Ne, ber. Rychle. Ne, toto kořist. Vem to, Ečkem. Máš plno střela, super, jde se uspávat.
Jo, no to, ty můžeš všechny uspát vlastně, ale můžu nabrat tady to další. A kurva. Dobrý, spí. Jo, jo. Běž si nabrat další, ale uspěje, všechny uspěje. Já musím rychle pryč, A chvilku života ještě, běž si nabrat další šipky, běž znova. Tak, a se uspěje. Jo, oni po mě střílí těma šipama, to je špatný. Uspí všechno. Pochopám, byl dobrý, ale zase, ty vole, on to nevyleze. Řekni mě, že vylezem, však šip držím celou dobu. Koříst, koříst. Máš? Drž to. Dobré, dobré. Spavej. Uspěl, a zabij ho, rovnou ho zabij, rovnou ho zabij, běh němu ho zabij, rovnou ho mají z něho po hlavě a je klid. Ty vole, že to nevádá, nevádá. Nevadí, nevadí. Takhle bych vyvážil všechny, jo. Ty vole, nechte mě. Pryč, pryč, pryč. Ty vole, tam toho začalo hořet. Veď. Oni hoří všetci. Nebo je bych tě odlákat, normálně zdrdej, aby šli za tebou, pak se vrátíš do toho vězně. To já už jsem za všechny z ty. A on tam byl jenom dva. To bylo do prdene. Možná to budou ještě někde. Jau. Uteč, mé uteč, oni budou za tebou. Au. Co má se dostanou, to bude dobrý. Jo, ten je špatný. Aha, tak je. Tak je to špatný nápad. Je to špatný nápad. To je teďka poslední střela jako mě, tyjo. Tady schovám. Tečko, tečko. Kolik máme, musím zhodnit, kolik máme těch šípů. Aha, na to. Find anything. Nothing. All clear. Večkem a kvečkem, pískám. Večkem. Tak, super. Jo, tady nejde, asi to jeden jde, to je super. Určitě by tě zešel oba dva, to pak průse. A kurva, už tam jdou tři. Zůstal tamto, to nevadí. Hey. Oni se tyčí, uděl, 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 uděl. Počkej, a popíš. Víš to, jak byl znova daleko a zapískl, kudy jenom jeden. Teď jsem pískl, jo, super. Vyšlo, takže teďka se zbavím celkem dost. Jo, no. Ještě buď přeji, můžu jít, jo. Dobré. A teď jsme, to celkem jako dobře vychytali. A oni tak různě chodí, oni nejde na ty stanoviště, kde byli původně, že zase bych je obešel. Tak to vlastně nemusíš. Já bych spíš... Co ty se zezadu normálně kuchneš, jako je tohle vlevo, pravo teda. Ne zezadu a kuchneš. A když tak kuchneš, se to nepovede, víš jak. Hej! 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 Na, na, kulomet, pác, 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 rychle, potřebujeme druhý luk, ten je lepší. Jak to prohodí? Jo, teď si to může dát ty dva. No, tak tam dej. No, jasný. On je dává dvakrát, nestejně. Počkej, který to je? Dej to úroveň 10. Dej úroveň 10. Který máme? Ne, ale potřebujeme tento. Máme teďka. Máme tento. Máme tento, potřebujeme ten. Teď si střílel tím růžovým. Růžovým? Teď si střílel růžovým, no. Tak dáme tenhle, dobře. To trošku zmatlo. Au, pryč. A jenom se teda přehodit ruky, jo. Schovat, schovat, schovat. Ok, špatný nápad. Dobrý, přehodit ruky, to bylo trojkou? Jo. Jo, trojkou, jo, jo. Dobrý. Který mi to potřebujeme? Ten je růžový nebo ten modrý? Ne, tak ten chvíl. Já bych si střílel. Jo, tak ne, tak my potřebujeme jiné. My potřebujeme tenhle teda. Protože ono se to rozděluje na lovecké a lehké luky. Aha. Takže my vezmeme ten lovecký teda, tak. A teďka už by ukáž, kde to natáhnout. Přehodit, jo, nechoď do toho. Typek leží. Kurva. Spí? Ta stráž spí? Ale jsi sapna. A ta jedna spala. Pojď. Jo. A teď jo. Pecka. Jo, tento zapichl, zasa do hlavy, pět zkušeností. Hele, spí na ten týpek, můžeš se jít. Má větší demus, jo? Pecka, nádhera. Týka prostě zabiješ, jakhle. Teď to vyšlo. Mám ono mé mrdnout do hlavy. Má jeho mrdní palic. A nebo mám co si F-ko podržet, aby ho to normálně. Jo, F-ko, F-ko, to bude slota, F-ko. No, zavraždí, no, hotovka, hotovo 20. Hele, těžká čepa jsme dostali, to úroveň 12, ukáž, to se mrknu. To si dáme, místo ty palice. To se mrknu, co to je, tyjo. Vybavení, místo palice. A to je tohle, že, úroveň 12. Adrenalin při zásob pro mě a rychlost silné, co postrádá na eleganci. Bereme to silnější. Dobrý, toto mám ještě zamknout vlastně. No, asi o nějaký zkušenosti odemknu. Jo, to byly ty dvojruční zbraně určitě. Tak, toto máme vyřešeno. A tady už nikdo vlastně není.
tady už je to čistý, no. Jo. Čau. Jo, tady už mu to chytlo, takže mu se toto. I have to sleep in my own filth in here. Musím tady spát ve vlastních výkalech, no to už to nejsi sám. Thank you. You have killed them all. Bastards, they deserve to die. Všichni jste se zabil, dobrý. Get me to a safe place, then we will talk. Nevím. Já tady do bezpečí, pak se promluvím. A kde je to bezpečí je? Což já nevím, jdu za ním, no. Můžu dát X-ko, ne? To bylo vůbec sledovat. Ukáž. Je C-čko, ne X-ko. Ne, X-ko mačkám. Tak nic, to je jedno. Tak C-čko si vypni, no. Já už jsem mu vypnul. Ten osel chodí sám takhle bez nějakého řidiče. Jo, šikovný. Ty vole, co děláš? No ano, ještě ho něco srazí a bude mi se zrčit. Ty jdou dva zase ubykou. Ten celý, on je posranej, ty vole. No to je, když říkala ta spolu na tých výkalech. No to taky, ale on je posranej, jde tam ty vole normální vlečka a on... Chce tam uprostřed silnice. Já se, že když se to bude vždy zeber na zilo, tak si taky prostě. Já bych si... Abych si tam lehla a podělal. Já jsem mi všechny zabít v té klece, ale bylo to plecení těžké se dostat. Ty vole hrdino. To jo. No a než jsme ho pustili, tak to nedokázal vymlátit. Ty vole, tam někdo běhával, nějaký zmetek. Pašli na ně, jedečko. Tak jo, promluvíme si s ním. Apollodorus sent me to help you. Give me the scroll. Scroll? I do not have any scroll. A je to. Your job was to carry it. Jde zpátky do klece, ty hajzo. Jo, vrátíme tě do té celiny. Where is the ship? Ano, dám nalet, ty vole. Na dně, šipri. Very well. Kde je ten svítec? Na lodi. A kde je ta loď? I will tell him to find you near the sunken ship. A kde je ta loď? Potopená. Další misione. No. To ještě furt pokračuje. Mhm. To je tady bude někde potopená loď, jo. No nic, jdeme. Vezmeme jablka. Jak to dračí, ty. Jak to vždycky způhledí tu plavku tady. Přivolej se, no dobrý. Tady to očekuje. Či to bude... Ne, dole. A sakra. Fakt. Ne, ta dlučku je, dobrý, já jsem myslel, že to stojí na místě. To bude někde dole na ještě a to bude doleva dobu dobu. Jo. A tak to je pecka, označíme. Jak to viděla, ty jo? No, to jo, no. To je paráda. Tak brzdíme brzda. Ruční, tak šup, skočit. Mám, že to nebylo krokodý, že by se postane. Třeba ho tam ještě potkáme. Aha, to je ona, ty. Ona k lodi, no. A jak teďka se tam dostat, jako. To nejde z boku nějak trupem, možná. Možná si druhý strany. To by bylo s tím předkem, on to takový rozštíplý, ne, není. To je, není, aha, to je jenom tak, už tam ten klo. Mhm. Jo, tady. Aha, super, kvůli. Že po toho budou vydržit tam. To jo, no. Má plíce a kompresor. Interakce, jim mu to dlouho trvá, ty jo. No, mám rozký slyšet. Máme to. That precious scroll. Super. Tak budeme ten užitý, k čemu týpek. Jo. Dobrý, myslíš, že v té lodi ještě něco bude? Má se tam ještě podívat tady, jestli to je něco. No. Tady nebude nějaké peníze. Ale pěkně se to rozlomilo, protože se to potápilo taky jenom tak jako kousíček, viď? Co v tom bylo? Něco převáželi nějaké zboží. A už to asi někdo před tebou vybral. Asi už no, to není moc hluboko, víš co? Tam dokonce z té vody kouká to dřevo, ne? No, protože když to viděl Orel. Se, čau, klid mene. Tak, jdeme vrátit ten svazek. Tomu říkám plán. To zní jako plán. Tomu to rozjede. Jo, ježišmarjo. Rana, ty vole. Jo, teď víš, to je ta loď. Koukám. Jo, aha. No to nejde tak hluboko. Tak, jedeme až na břeh. Ježiš, kde jsem to rozkurvil. Rozkurvil trochu, no. Ale hezky zaparkoval. Týpek, ty vole. Ježiš, problém. Ten tam hledí, ty vole, co s ním tam dělá. Well done, Bayek. I see you are a capable man. Someone I may be able to trust. Nejschopnější. The scroll was meant for the Roman general Pompey in an effort to sway Rome to Cleopatra's side. Tak nevím, že He will be grateful to you for keeping the communication secret. Super. She's at my estate. We're headed there now.
No a doprovod. Takže povolí sám, že si líně. Tak měla tady dělat jenom tak si slidělí, pravdu jako. Jo, a pošťáky a pepelka. Jako zase přijde to takové hodně... Na takovou loďku, kam? Je pěkná, že? Mm-hmm. To přijde mě to takové stereotypní, zase, nebo prostě takové dokola, víš? Trošku jo, no. Trošku mě to mrzí, že nám děláme tady toto. Buď vozíme ožralě z hospody, ty vole. Na které skáčou krokodýly. No. Nebo tady doprovázíme týpka, protože neumí kormidlovat. Počkej, vlastně mám ještě tu divo tady, no jasný. Takže vlastně druhá chlapka už to frčí, lepší. No, ta trojka mi přišla taková přibylo lepší v tomto. Přibylo je ono. Jako doprovázet ty vole, tak... We believe Eudorus was the force behind Ptolemy, responsible for so many of Egypt's current ills. Tak dobrý, už zase vykouvaný ta loď. The villa is up ahead. Výstup. Výstup. Ty vole, tož co, jak mu to mám říct? Jo, už jde. Jo, výstup. You will learn more at the villa. Potkáme se s Kleopatrou pod centy hasičáku. A to masíkou se dopálí o bramburku a už je pálí celá držka. No počkej, ne, já se nemusím jenom vodu dneska. Jo. Pokračujeme. A Tomas teďka... Ty, kdy je zase? Ty, on to nevyleze. Kam lezeš? Jsi retardo. Tož nejde, čekám na něho, ty. On je okolo. Vypadá jak Indian, ty. On strašný Indian, ty, on to ani nevyleze. Já ho mám následovat, aha. No, takhle. The queen enjoys the life of high society. I'm pleased that Aya is bringing some sober substance to Cleopatra's social circle. She is an extraordinary woman, your wife. I know. Bayek, before I can disclose all secrets, Cleopatra must meet and approve of you. No. She can be particular. Ale budu se setkat s Cleopatrou, což si myslím. Let me give some advice. When you approach the queen, bend your knee in deference. Speak only in reply. Yours is not the question. Aha. Do not be distracted by the festivities. Jinak zdravím tady René Tuber. René Tuber možná, tak se to čte. Sometimes to excess. No, taky dají to speak clear. In measure tones, in public. Do not meet her gaze. To je strašně. Co to dělá tu herní dobu, že chodí za někým, on se vykecává jenom. A ono je pravda, že ono vlastně celou kouzlu je někdy vedle takových měsíců. Kde je moje opivá rybka, to zase dobře navázala. I will sleep with anyone. A to stojí nosit tak, aby to bylo vidět. Cezar. To be executed in the morning. Co? Je to Cezar. Ne, není. Já jsem si myslel, že jo. Jsem vystrašil, jo. Ani oni spolu byli, ne, ty dva. Jo, kdo byl s Cezarem? Jo. Kdyby to bylo on? My queen, this is... Ale že by Cezar tak na rozjednostně odtrčil, it is a generous offer. Já fakt odvážím Kleopatra. Kdyby pan pláží celý Egypt, tak se nedivím, viď? A která je hezčí? Kleopatra nebo tady za to jeho odvážnice? Co holí na kulách jezeře? Měl si pokleknout, no. Hmm. Ne, tak Kleopatra vypadá fakt dobře. Masky, masky. Ah, Pašremta. Meet Aya and Bayek. They put an early end to Eudorus. Delightful.
You are joining our efforts, then? We do not know what your efforts are. Eudorus was a member of the Order of Ancients. They are responsible for my exile. They tore me from my throne. And why should I care about them? The snake has many heads. Those heads make up the order. The snake is the man who killed my son. It's not so simple. What are they talking about? I don't know. They must know something. The Order of Ancients seeks to control all Egypt. Ptolemy is but their puppet. We have informants in each region, but they have been unable to touch the order. Across Egypt, mysterious forces work against us. For instance, here, in the Nile Delta, the endless sands swallow up whole villages, yet a malignant human force moves with them. That force is one of the Order of Ancients, called the Scarab. And over here, in most sacred Giza, a shadowy figure called the Hyena controls all that occurs. What is certain is that Giza is the land of death and loss. And then there's Memphis. All is cast in my land, even the sacred Apis bull himself. The one called the Lizard has worked a sort of diabolical power. So the snake is the Order of Ancients? Yes. Eudorus was known as the Hippo. Což ty vole, to je dobrý podíl. Right, my love. Znamená, že to je jeden člověk, ale to je celá organizace. Was not the last one. All of these are. When the Order wants something, as in Siwa, it does not hesitate to crush all in its path. For Siwa, now Fayum. It is the most oppressed region in all of Egypt. Where the crocodile wields cruel power, the denizens live in constant fear. That is the fate that awaits all Egypt if we fail to stop the order. Další skupina lidí. Ty ten hat tam, ty úzky. We need decisive action. It is time for assassinations. We still have not found the man who killed Remu. Our son Shed will weep with joy when we clear the map of those figures. You are my Magi now. Protector of the true Pharaoh of Egypt. So it shall be. Tonight, we drink. To má promyšlený, co bude dneska dělat. To správně pořadí, víš. Make love. To jo, no. Tomorrow. Takovou si zlatou. Se musí doma pochlubit potom. No jo, ještě ráno. To bylo jasný. Vycumlaní. Týpek vypuštěný. Je to dobrý. Nicméně teďka já si pustím a Tomase zase ke stroji. Aby zase hrál chvilku on. Ale ještě si chvilku zahraj. Dobré, však v pohodě. To, a Tomasi. To už já v pohodě. To už dobrý. Jako já vím, že jsi tu seděl dlouho a trošku se to připomíná, kvůli tomu jsem tam letěl, víš. Takže pouštím Atoma se zase ke stroji, takže děkuju, že jste sledovali moje hraní. A můžete potom budovat nejlepší. Až když zase na mě zbyde do pití tam nějaký tý země, jo? No, na tebe to těší. Ten kabel má také na schvál, jo? Ne. Aha. Já jsem myslel, aby to jako nestrhnul, nebo tak. To má být takhle. Jo, já ti to dám takhle, aby to neschodil. Já ti to udělám už po náhodě. Takže, jsem tu zpátky a jdeme hrát. Teda jedeme, cokoliv. Takže, a teďka mám tady orla na ruce, to je super. A úkoly teda. Úkolů máme všechny, které jsou červený. My máme tak nízký level.
Hele, my jsme si chtěli koupit nějakou schopnost, že jo? Co to bylo? Ano, a bylo to or... Ne, or, to nebylo. Projdi to? Středa porazí jo, štít, jo. Ono, ano. Takže máme třináctku.